Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Já vždycky jsem měl štěstí na velký zápasy, nevím, jestli jsem se na ně dokázal líp koncentrovat nebo připravit, ale to mi vyšlo prostě. Skoro vždycky, když jsem hrál o něco, jako třeba o angažmá nebo se ukázat, tak se mi to většinou povedlo. Já jsem měl dva sny a to byl dostat se do Premier League a dostat se do národního mužstva českého prostě. A ty sny, když jsem si splnil, tak jsem udělal a přestal jsem pracovat. Je tady další díl Ušáku a jak už dobře víte, nemůže začít jinak, než že uvidíte domácí úkol. Tedy krátké video, které připravil host, který si za chviličku do křesla sedne. Můj dnešní host Roman Bednář, vítám tě. Miro, ahoj. Jak se má fotbalový trenér mládežníků, když se fotbal nehraje a když se netrénuje? No má se divně. Neřekl bych ani nějakým způsobem extrémně, ale snažím se pracovat, i když to nejde. Díky technologiím vlastně. Dneska jsem přikázal svým svěřencům, že mi mají poslat minimálně 3 tréninky, že jo, díky tomu, jinak za nás by to nešlo, že jo. My bychom to očurali. Ale jsou docela poctiví a říkám, jediný, co mě drží, jsou tyhle kluci, ty dorostenci, nebo moje kluci, no, nebo moje rodina, to je tak asi všechno. No. Pak mám nějaký záliby, jakoby rybaření a občas zapnu tu konzoli PlayStationovou, ale ty hodnotné věci jsou fakt jenom dvě a to je práce a děti. No. A když jsi mluvil o tom, že ti svěřenci posílají tréninky, a vy, že byste to očůrali, tak když si vzpomeneš na svoje začátky, protože ty si začínal s velkým fotbalem, dá se říct, Bohemce, tak jaký ty jsi byl dorostenec? Měli to těžký trenéři s tebou? No, já myslím, že jakoby ty trenéři nebyli úplně, co se týče nějaký psychologie a tohle, úplně to, dělali to většinou tátové a nadšenci, prostě, kteří to měli rádi, jo. Dneska je to něco jiného, dneska právě jsou trenéři jako my, kteří něco v tom fotbale dokázali, anebo už ty, co už prošli ty licence a vědí o tom, opravdu jsou dneska edukovaní ty trenéři, takže je to něco jiného. Říkám, že vyčurali, protože si myslím, že dřív byly ty lidi nebo ty hráči přetrénovaný. Bylo to hrozně, jakoby přežiješ, nepřežiješ, jo? Nemělo to hlavu a patu chvílema. No. Dneska jakoby pošleš přesně, co ten kluk má udělat a je to podle mě určitě jednodušší. Prostě on ví od A do B, co má dělat, když to, aby ty si šel někam sám, dělal nějaký žabáky a tohle dřív. Bylo to prostě jiný. A nemyslím si, že bych úplně očural ten trénink jako takový. Já jsem měl jiný záliby, což byly hokej a tohle, takže já jsem jako sportoval jinak, ale kdyby mi někdo dal domácí úkol, tak by ho pravděpodobně neudělal. No. A nelituješ to, že jsi se třeba nerozhodl pro hokej? Ty brďo, jakoby, už jsem o tom takhle přemýšlel a nelituju, protože to nebylo moje rozhodnutí. Moje rodiče, ne, že by jsme byli chudí, nicméně měli jsme krásný Vánoce, všechno, jakoby, určitě hlady jsme neumírali. Ale aby táta měl každý rok na novou výstroj, tak to rozhodně ne. No, jednodušší bylo kupovat gumotextilky a balón a jdi si po svých. Takže, ale jo, ale do dneška právě miluji hokej víc možná než fotbal, protože u něj fandím a neanalyzuju, protože ta deformace z té naší profese tam prostě v tom fotbale znát. No. A když jsi z Bohemky odcházel do Mladé Boleslavy, tak se o tobě mluvilo jako o naděném fotbalistovi, ale tehdy to nestačilo na to prosadit se do Bohemky do prvního týmu. Ale Boleslavy to šlo? Dával si góly, vykopali jste postup? No já myslím, že už tenkrát můj tatínek Vlasta Petržela věděl, že prostě ta kondice není moje silná stránka. Jakoby já jsem šel pod něj trénovat na 14 dní na vodní stavby Hostivař se třema jako nejnadějnějšíma klukama z A dorostu Bohemky, no a prostě po 14 dnech jsem vypli v plíce a on řekl, že na to nemám. Nicméně byl z Liberce Vlasta, jel se podívat na jeden z rozhodujících zápasů, už jsme hráli v Liberci a tam jsme hráli 3-3, já jsem dal 2 góly a 1 asistenci. No a on už v tu chvíli věděl, že půjde do Boleslavy do druhé ligy, takže si mě vzal. No. Takže jako věděl, že ten pomalejší start, ta liga, že to je asi na mě moc tu danou chvíli, ale že tam něco je a že možná na tom budeme pracovat. No.
A byla to pravda, tak to vlastně naznačuješ, že to, co se povídalo o trénincích vlastně měla Petr Žili, že to bylo fakt kolikrát až nelidský, že se to dalo těžko vydržet. No normálně na to jakoby právě ještě pro mě, který radši jde dělat, hrát hokej a nejde na trénink, tak jako bylo to dost náročný. Říkám si, pamatuju tenkrát, to tam byly opravdu Lukášové, Hartigové a takovýhle lidi, který opravdu ta kondice pro ně byla číslo jedna, jo, a ty si pamatuju, jak jsme běhali 17krát, nebo měli jsme běhat 40krát jeden kilometr kolem Botyče u Bohemky, že jo. Tak tam lidi na nás koukali, no a u 17. kilometru si strkali ty starý kluci prsty do toho, aby se poblili, aby jsme přestali, takže. Jak se to dalo stihnout 40krát za trény? No bylo to strašný, a to ještě Vlasta měl věci, že když se vyhrálo, prohrálo, že jo, tam bylo přesně vidět, jakou má náladu a jaký bude trénink tenkrát, no, ale říkám, já není neřeknu špatný to, určitě to nebyl špatný chlap, že měl svoje nějaký démony a problémy, fajn, ale já ho mám rád na do smrti. A pak najednou z ničeho nic si de facto přestoupil do Kaunasu, ale zároveň okamžitě do Hearts of Midlothian, do Edinburghu, protože kluby měly stejného majitele. Jaká to byla rána najednou se objevit ve Skotsku? A ptám se i proto, protože já mám tu zkušenost, že můžeš mluvit anglicky, umět anglicky a přiletíš do Skotska a je to houby platný. Je no. Jakoby naučit se angličtinu ve Skotsku byl oříšek, protože jsem mluvil jenom německy, nebo udělal jsem školu němčinu, takže, ale anglicky jsem vždycky chtěl umět mluvit, takže to bylo jednodušší. Za nějaký 2 měsíce už to bylo hello, how are you, good morning, no a za půl roku jsem de facto mluvil, co se týče fotbalu. Takže jako v tomhle směru to bylo jednodušší. Spíš bych mluvil o tom, jak vlastně je to tvůj sen, seš mladý kluk, jo, a najednou ze dne na den bum bum a jsem v Edinburghu, nebo Edinboro, jak se říká správně. A najednou jsem se takhle seděl na tom hotelu a říkám, ty brdě, já se teď třeba 5 měsíců nedostanu domů, a je ti 22, když říkáš si, ty vogo. No jako ten přechod byl náročný, nicméně jakoby já to od jakti živa chtěl. Já jsem se chtěl dostat ven, to byl můj sen. Jakoby peníze, to bylo až to druhořadý, když dneska vidím některý ty kluky, jak prostě vidí jenom ty peníze a to. Samozřejmě mě si ty peníze pak našli, abych to pravdu řekl. Ale říkám, bylo, a zase na rozdíl přes druhou ligu, do naší jako první ligy, přes skotskou ligu. Myslím, že to byly přesně ty kroky, které jsem měl podnikat. Ale ty jsi tam dokázal toho hodně v tom smyslu, že jednak jste vyhráli skotský pohár, byli jste druhý lize, což v konkurenci Celticu, Rangers nebo Hibs ještě, Aberdeenu, není nic jednoduchého. A zároveň ty můžeš říct, já dal gol Celticu, já dal gol Rangers. Je to tak. Zrovna tyhle ty zápasy se mi povedly. Já vždycky jsem měl štěstí na velký zápasy. Nevím, jestli jsem se na ně dokázal líp koncentrovat nebo připravit, ale to mi vyšlo prostě. Skoro vždycky, když jsem hrál o něco, jako třeba o angažmá nebo se ukázat, tak se mi to většinou povedlo. Nemuselo to být brankama, ale prostě tím výkonem. Takže nebyl jsi trémista, neměl jsi s tím problém? Trémista jsem byl velký, jsem do dneška, prostě to břicho mi, i když to nedávám moc najevo, tak to břicho mi jede, nicméně se za ty roky s tím naučíš pracovat, je to jiný prostě, naučil jsem se to, protože když bych měl jít před tabuli a vyprávět něco někomu, tak to není to moje, ale prostě jít a předvíst to, co si myslím, že umím, to jakoby není úplný problém. Měl jsem problémy se sebevědomím. Jakoby, když jsem se zranil a dostával jsem se do toho, tak jsem neměl v hlavě, že jsem 100%. Ale když jsem byl 100% a měl jsem to zdravý sebevědomí, tak jsem byl zvíře. Ale umíš klamat tělem, protože i když se bavím s lidma okolo fotbalu, tak říkají, že Roman ten je úplně v pohodě, to na něm vidí, že je vlastně jako ranař, že si nic nepřipustí, že asi jinak to vypadá navenek a jinak je to uvnitř. Tak ono, i ta třeba když se vrátíme k té aféře, tak ona to s tím koresponduje prostě. To prostředí je takový, že jakoby nemůžeš ukázat slabost a jakmile ukážeš slabost, tak ti to sežere. A to není jenom ve fotbale, to je prostě v dnešní době, když chceš něco dokázat, tak neříkám, že musíš jít před mrtvoly. Já jsem nikdy nikomu neskákal do zadku, nikdy jsem nedělal špatné věci, přál jsem každému úspěch, i těm útočníkům, který já jsem seděl na lavice. Mám rád pozitivní energii, ne negativní, v obklopku se proto málo lidma v dnešní době, protože říkám, i to prostředí je prostě, to fotbalový není moc přátelský většinou. Taky určitě nechci mluvit, že jsem nebyl, nebo že jsem byl pokornej vždycky, to jsem nebyl. Myslím si, že to i k tomu fotbalu jakoby patří, nebyt pokornej. Ale nikdy jsem zase nechtěl nikoho porazit prostě jakoby špatným zákrokem, nějakým loktem, nic, ale fotbalem. A to je rozdíl, že jsem se setkal s hráčema, který tě chtějí porazit i jakýkoliv jinýma způsobama. A to se mě nelíbí prostě. Proto třeba dneska i bojujeme za ty, aby se tady něco změnilo s tím fotbalem. Prostě mám rád ty hodnoty tak, jak mají být, i když to třeba nevypadalo. Vždycky to tak mám. Když dáš gól Celticu, když dáš gól Rangers a vyhrajete zápas,
Tak jak to vypadalo potom v Edinburgh, jak říkáš? Na orgazmus nic nemá pravděpodobně, ale tohle se velice přibližuje. Jako to, co probíhá, když opravdu rozhodneš v 95. minutě, prostě seš v laktátu, prostě se tam perete, 40 chlapů proti sobě, když počítám lavičky, prostě říkám a na konci té 90. minuty nemůžeš a přetlačíš, že dostaneš se do toho souboje. To jsou ty chvíli, proč jsme to dělali, si myslím. Prostě je to pocit euforie, je to nepopsatelný, občas mi to chybí. A vyměnil jsi potom Skotsko za Anglii, šel jsi do West Bromwich Albion, nejdřív hostování, potom přestup. West Bromwich to je třetí klub Birminghamu, Aston Villa, Birmingham FC. Je to, když to přirovnám k našemu fotbalu, třeba taková bohemka oproti Slávii a Spartě v tom srovnání? No, spíš bych řekl bohemka Žižkov, bych řekl tak nějak. Jo, je tam Birmingham, tak jak jsi říkal, Wolves, West Brom. Je tam ještě Coventry, je tam u toho Birminghamu je tam toho spousty. My jsme fakt hráli jakoby furt derby, když se tak řekne, jo, ty East Midlands derby. A skvělý jako. Jo, nikdo ve West Bromwich Albion v tu dobu, když jsem tam byl jojo tým, se mu říkalo nahoru dolů. A od té doby, co jsem odešel, vlastně teďka naposledy spadli, teď zase postoupili, ale jinak si myslím, že se tam drží. Letos to budou mít dost těžký, letos nevidím úplnou kvalitu, ale Premier League to je prostě jakoby tam jeden týden se špatně vyspíš a dostaneš sedmičku od Aston Villa. Ty jsi vlastně jim hodně pomohl v tom, že jsi dvakrát poměrně slušně, co slušně, hodně dobře střílel, dával si góly a dvakrát si vykopal postup do Premier League. Tak si myslím, že jsi tam udělal docela slušný jméno. Jo, tak já se tam i těším. Já se počítám s tím, že tak tady prostě nějakým způsobem se chci vzdělávat ve fotbale a zatím mi to nejde, takže pokud to nepůjde, tak určitě pojedu do ciziny, protože říkám tam, když já přijedu, troufám si tvrdit, jak do Hart třeba nebo do West Bromu, tak mě přijmou z náručí, protože si pamatuju, co jsem zač, jaký jsem člověk a tak. Takže si myslím, že tam mi to ty lidi podle mě trošku zjednoduší, než tady, nevím, tady místo toho, aby lidi byli podle mě rádi, že ty kluci, kteří to dokázali, se udržou vo fotbale a přesně netrénují to jakoby nadšenci a toho, což jakoby proti tomu nic nemám, nicméně jako čím víc nás, jakoby podle mě by bylo ve fotbale, tím líp. A tebe určitě rádi ve West Brom uvidí pro těch 41 gólů, které jsi tam zapsal. A potom přišla ta nádherná chvíle, kdy postoupíte do Premier League a ty tuhle soutěž může hrát. A to by mě zajímalo, jestli před tím prvním zápasem v Premier League, do kterého jsi nastoupil, jestli jsi si řekl tak, wow, tak to je ono. Proto jsem to dělal celou dobu. No, nejhorší je, že vlastně mě to, dá se říct, ukončilo moji kariéru tady, to přesně, co si řekl. Protože já jsem měl dva sny a to byl dostat se do Premier League a dostat se do Národního mužstva českého. Prostě. A ty sny, když jsem si splnil, tak jsem udělal a přestal jsem pracovat prostě. A to si dneska až postupem, protože už nějaký 4-5 let nehraju, to si dneska dokážu, nebo 3-4 roky, dneska si to dokážu vyhodnotit, že kdybych se dal třeba ten cíl, jakoby když jsi mladý kluk, tak ten cíl je nedohlednu prostě, jo. To není jakoby, ale když jsem to dokázal, tak jsem byl tak hloupý, že jsem se nedal nový ty motivační cíle. A říkám, dneska až postupem času na to přicházím, kdybych si dal třeba poraž Honzu Kulera v gólech v nároďáku, i kdyby to nebylo možné, prostě, tak aspoň bych měl ten cíl a tu metu. No, přestal jsem trošku pracovat a říkám, ty sny, když jsem byl mladý, tak byly hrozně daleko, že jo? Ale přesně tohleto jsem si udělal. A jsem udělal, a jsem tady a tohleto si chtěl prostě a soutěžit s nejlepšíma z nejlepších a hrát proti mladému Ronaldovi a takovým lidem. Byl to zážitek prostě. Možná, že s tím potom trošku souvisí právě ta aféra, o které byla řeč už trošku. Šlo o nákup kokainu, marihuany, ale mě ani tak nezajímá to, že se tahle věc stala. To už prostě máš za sebou. Ale spíš si říkám, jak těžké to pro tebe muselo být, když se o tom hodně psalo, hodně se o tom mluvilo. Klub tě chtěl potrestat, asociace taky. A ty teď po pár týdnech, měsících zase nastoupíš a víš, že ty lidi všichni to vědí, kteří se přišli podívat na ten fotbal, ti, kteří koukají v televizi. No bylo to strašně těžký určitě. Nicméně v tu chvíli, když se to stalo, tak já jsem si řekl, hele, nadělal jsi to sám, prostě musí se s tím poprat. A jsem řekl, že mě nic nezlomí. A to každý zápas prostě na hřišti mi takhle ukazovali a to a prostě v tu dobu já jsem věděl, že nejsem špatný člověk, že jsem udělal chybu, což znamená, mě to motivovalo ještě víc, mě to dodávalo tu energii potřebnou, jo. Mě, na jednu stranu mě to hrozně vysilovalo přesně, protože na tebe už nekoukají většinou, jako lidi si rádi zaškatulkujou toho hráče nebo toho člověka, jo, prostě jo, ten patří tam. A prostě bojovat proti ním jakoby nejde. Takže už dneska já vím, že ty lidi prostě na mě koukají skrz nějakou mřížku a říkají si, je to feťák, nebo je to dobrý člověk, nebo jo, co to je zač.
ale v tu dobu jsem z toho bral tu energii. Tu z té negativní, prostě, kterou ty lidi proti mě měli, tak jsem to bral a používal jsem to. Ale jsem řekl, že to nikdy nesmím vzdát, prostě, že bych se nemohl podívat sám do zrcadla. A ano, a ty zápasy právě byly těžší, no a proto jsem možná i skončil v těch 33, protože byl jsem furt pod takovým jakoby rádoby jiným drobnohledem, ať chceš nebo ne, prostě říkám. Je to škoda, protože lidi, co mě znají, tak vědí, že jsem úplně nějak, někdo jiný, než za to, co tě možná právě má nějakýho magora, který rozbije obrany, víš. Je to prostě jiný. Docela zajímavé je, že právě po téhleté době si tě vyhlédl trenerský mák Sven-Göran Eriksson a přetáhl tě do Leicesteru. Což byla vlastně taky svým způsobem výzva. No to bylo neskutečný, hlavně říkám, já jsem se trápil, jo. Já jakoby jsem chtěl hrát. Jo. A já jsem věřil, že v každém týmu, v kterém jsem mohl hrát prostě. Pokud ten trenér se rozhodl jinak, fajn, nicméně já jsem bojoval s tím. A možná šlo to sebevědomí dolů, což znamená, přišla tahle ta nabídka, jestli se nechci jít rozehrát na 2 měsíce do Leicesteru, říkám, fajn, není problém, přišel jsem na první trénink, předváděl jsem strašné věci. Sven-Göran Eriksson právě pak za mnou přišel kapitán a říká, trenér mi říkal, podívej, co jsme to pořídili, jakože byl šťastný, co jsme to pořídili. No a jenomže první zápas jsem dostal šlapák na nárt, takhle jsem udělala boule, nějaká zlomená zánártní kůstka. No a vlastně za 2 měsíce jsem tam 5 týdnů promarodil, takže nakonec to angažmá jakoby nic pořádně nebylo. Ještě jsem si tam nakonec udělal, protože jsem s tím zraněním chtěl hrát, tak jsem si tam udělal vlastně špatnou reklamu, protože jsem chtěl hrát. No. Měl jsi takové dva krátké výlety i do Turecka. A dá se nějak to prostředí srovnat, i když to nebyly ty největší kluby, že to byl Ankara Kiči a vlastně Sivaspor, kde ale to vlastně takřka vůbec nedopadlo. Nedopadlo, no. Tam jsem byl měsíc, měl jsem zranění, oni mi začali říkat, že lžu o svém zranění, tak to mě vytočilo, jel jsem do Čech, tady mě spravili a řekl jsem, že už se tam nevrátím, jako, že aby mě, který chce hrát každý zápas, nařknul z toho, že lžu o svém zranění, tak jsem okamžitě to s nima ukončil a vlastně už jsem se tam nevrátil, takže... Ale Ankara Kiči bylo dobrý, tam nás bylo 7, tam byli 4 Slováci, 3 Češi, takže si to dokážu představit, takže ty tréninky byly odpoledne, takže bylo pořád co grilovat, bych řekl. Turecky jste se museli naučili? Turecky, no, jenom dobrou chuť, ahoj, dobrý ráno, ale ty Slováci, jako, kteří tam byli 3-4 roky, jak uměli, ale říkám, ale, jakoby srovnal bych to zaujetí pro ten fotbal, jako tady se to vůbec nedá srovnat, co je ve Skotsku, v Anglii nebo v Turecku, jako, to je prostě náboženství. A v Anglii má babička o 70 let permanentku, umře a vezme si to její vnučka nebo její vnuk a dalších 70 let tam sedí prostě. A ty jsi se vrátil do Sparty, takže dá se říct, taky očkrznutá položka, splněný sen, když otevřeš spartanskou kabinu. Je to tak a to už jsem skončil s fotbalem, já nevím, jestli to víš, ale já v těch 29 skončil s fotbalem prostě. Já jsem skončil s fotbalem a měl jsem rozjetý, protože miluju psy, právě jsem empatik a toho, takže že se tenkrát se svou anglickou přítelkyní rozjedu útulek a hotel pro psy. Měl jsem připravený statek, všechno, že to koupím a tohle, no a já nevím, 2 měsíce předtím mi zavolal Luděk Ztracený, jestli to ještě nechci zkusit v Spartu. No. V mý hlavě Sparta se neodmítá, no, takže Lukáš Vácha a Bořek a všichni říkají, že jsem sežral mámu a tátu, protože jsem přišel z lehčí nadváhou a jako dostával jsem se do toho a říkám, to jsem chytnul taky za správný konec a ten první rok, když jsem si myslel, že časem budu hrát v základní sestavě, tak mi šel. Pak když jsem zjistil, že ta základní sestava asi nikdy nebude, tak už to bylo zase horší. No, ale... Bojoval jsem jako vždycky. A mluvil jste někdo na tohleto téma z managementu, z trenérského štábu, právě proč z toho nebude ta základní sestava, protože fakt ty jsi neměl špatnou dobu ve Spartě, protože góly si dával? Je to podle mě složitý, že tenkrát Vítělavička chtěl hrát na jednou útočníka, no. To je asi jediný, jinak jsme tam byli Kvák, Venca, Kadlec, jo, bylo nás tam spoustu prostě a když nás jednou dal na 2 útočníky, tak jsme ty obrany jako zdecimovali, jo. Takže trošku toho dneska litu, na druhou stranu. David Lafata jako střelec par excellence, takže já to furt hodnotím pozitivně. Když třeba jsem tam odsaď byl, dá se říct, jakoby vyštípaný, tak asi jinak se to v dnešní době nedá dělat, jaký klub by byl šťastný, že jde ze Sparty, ale já jsem to vzal sportovně, řekl jsem, Sparta mě nechce, jdu dál a šel jsem do Příbramy. No ale pak přišlo zase jedno naprosto kruciální rozhodnutí. Ve 33. Ve 33. Si řekl, že konec s profi fotbalem. No to je ono, já si myslím, že jakoby mě třeba chvílema, když vyhodnotím sebe jako hráče, tak jakoby kvalita mi občas chyběla. Já si říkám, že třeba občas jsem měl dotek, první dotek problém s ním, ale taky
tebe jako útočníka 20 let učej z první, sklepni, prodluž něco, přijdeš do chlapů a začnou na tebe řvát, podrž, jo? Takže oni tě 20 let tady učili něco, hrají kombinačně něco a pak přijdeš do chlapů a učili tě něco jiného vlastně, nevím, já jsem byl vlastně vychovaný streetem, jak ti říkám, že jsem každý den jsem ani nešel na fotbalový trénink a hrál jsem hokej, fotbal, basket, házený, všechno, co se dalo. Takže prostě z toho streetu a jeden pětiletý, jeden osmnáctiletý, rozumíš, stromky mezi bránama, rozumíš. Myslím si, že na tomhle já jsem vyrost a díky tomu jsem to dokázal, no, protože jakoby, když třeba vidím dneska Patrika Šika, který projde Spartou, jo, a má v sobě takovou tu přirozenou kvalitu, prostě nadstandardní a přidá do toho ještě něco svýho, tak je to prostě absolutně nadstandardní hráč. Říkám, já jsem byl úplně jiný a rval jsem to přes charakter a srdíčko prostě a tvrdá práce a tvrdá práce. Což znamená, já v těch 33 tím právě i tou kariérou, mě to tělo nomé, protože trénink je stres, furt to stresuješ, tak mi nomé vyplo. Nomé mi hlava řekla dost, Romane. Tak asi takhle. Říkám, dneska mi to třeba chvílema chybí, chvíle mi dávat góly, proto občas s váma jdu nebo jdeme za Real, ale jinak jakoby, byl jsem unavený. Já vím, že jsme se spolu před nějakou dobou bavili o trenéřině a ty jsi říkal, nikdy já prostě nechci s fotbalem mít nic společného a vůbec mě to neláká. A najednou děláš 17, teď mám pocit, UMC, a mám pocit, že tě to fakt naplňuje, že tě to baví. No úplně, jako. Já jsem byl vlastně, vydržel jsem 3/4 roku doma nic nedělat a ten fotbal mi začal chybět. Ano, říkal jsem, že, ale to bylo spíš kvůli tomu prostředí, víš, a jsme zpátky u toho. Já mohl si to vzdát a nejít zpátky do toho prostředí kvůli pár lidem, kvůli tomu, jak to někdo chce dělat. Nicméně vzal jsem tuhle tu cestu jako hlavního trenéra a právě dělám si to tak, jak já chci a absolutně mě to uspokojuje, naplňuje. Myslím, že to je na mě vidět každý den, když jdu na trénink z tréninku. A hlavně to podle mě vidějí ty moje svěřenci, ty kluci a jdou nahoru prostě. Jsem za ně rád prostě. Ty máš jednu obrovskou výhodu, ty můžeš spoustu věcí předvést, že nemusíš vysvětlovat 10 minut, co po nich chceš, jim to ukážeš, takhle to bude a... Je to tak, prostě stačí, teďka jsem teda dlouho s nima nekopal, takže když jsem kopnul přímák, tak to letělo, kam jsem neměl, ale třeba když jsem začínal, jak jsem byl ten první rok, rok a půl na Meteoru, tak tam, když jsme kopali přímáky, tak jsem byl ještě rozkopaný, tak fakt jenom trenére, ukažte, trefíš si bedici a nemusíš nic říkat, je to fajn. Já jsem i jako hráč vlastně za nějakých 10 startů za národák a tohle dostáváš nějaký recenze, nicméně já jsem si to chtěl projít, protože ta teorie prostě mi chybí, jo, to, že mám zkušenosti, praxi, všechno to tam je správně, ale vím, kde mám nedostatky, tak přesně proto ta licence je a samozřejmě se tam těším a dostanu se tam, je to otázka jenom času, protože vím, že to trénování chci dělat. Já jsem velice pozitivní člověk a vidím teda vždycky ty špatné cesty, ty dobré cesty, ale můžu říct, že tam mám fakt jakoby spousty dobrých hráčů, protože já tomu říkám odpadlíci ze Spart ze Slávie, jo? Prostě ty kluci měli nějaký nedostatek a proto se třeba neudrželi ve Spartě ve Slávii. Vím, že to jsou kluby, které podle mě, a to je ono, nejsou... globalizují všechno a není tam ten individuální přístup, když to já se snažím mít. Ano, beru tým, mám tým, který se starám jako o celek, nicméně každý trénink mluvím skoro s každým, bavím se, prostě já chodím z tréninku unavený, já nevím, jak to dělají ostatní trenéři, ale já chodím z tréninku unavený a prostě bavím se s nima a říkám, mají prostě vždycky mají, určitě každý ten hráč má něco special, a zase má něco, na čem by měl hodně pracovat, že jo. A teď už je to, jestli chodil na tréninky, jestli posiloval, jestli běhal, jestli je chytrý, jestli je, jo. A všechno to spolu souvisí, ale myslím si, že tam mám prostě, já nevím. Já jsem říkal, z toho mýho dorostu a dorostu, kdy já jsem končil v Bohemce a my jsme nehráli celostátní ligu, teďka ji taky nehrou, hrajeme českou, tak jsme ji vykopali pro ten za náma. A prostě je, myslím, že 10 hráčů hrálo minimálně ligu z toho 22 členního kádru, což se neskutečně povedlo tenkrát Bohemce. Ale přesně tam jakoby nebyli, byl tam Pavel Hašek a takovýhle hráči. A občas říkám, nám chyběla kvalita, ale my jsme měli ten tým, my jsme měli to srdíčko a my jsme chtěli vyhrávat prostě. A to bylo strašně znát na nás. A to mi občas u těch kluků chybí dneska. Já jsem prošel s jednou klíčkou do Premier League, dlouhou. Jo, ne žádný přešlapávačky, abych si zlomil nohu, víš jak, ale dlouhou prostě. No a tady ty fréři mají každý 5, 6, 8 klíček prostě, jo. A mají předpoklady, prošli si těma kervrama, to, co jak ti říkám, nás nikdo nenaučil nikdy, tak oni si tím prošli. Což znamená, dneska prostě ty kluci mají spoustu věcí, ale taky spoustu věcí nemají. A ty, co nemají, jsou třeba právě jakoby... Nevím, jestli právě jdou, protože v tomhle světě už mají telefony, počítače právě a tohle, my jsme jich neměli. To znamená, my jsme si vzali ty gumotextilky a šli si skopat vozeď. Nevím, jestli oni dneska nemají moc těch,
jak se tomu říká, aha, pojď si tady zahrát, pojď se na to vykašlat, jo, těch vlivů, jestli na ně není tolik právě a mají nedostatky tam, kde my jsme je neměli, ale mají zase soulí připravený třeba po té technické stránce. Věřím, že by to tam ode mě mohla spoustu a říkám, myslím si, že jsem jich spoustu natchnul, děláme to dobře s mým asistentem a říkám, jak pracují teďka. Myslím si, že fakt spousty z nich by to mohlo dokázat. A je to jenom na nich prostě. My jim to teďka jakoby tu příležitost dáváme. Jsou nějakým způsobem 2 roky od 19 a vlastně u nás seš kousek do Bčka, do Ačka. Prostě u nás Bohemce ta cesta je se dostat přes ten dorost. Takže jakoby, a já jim to vždycky opakuju. Zkuste 4 roky zamakat, budete padat na držku. Já jsem v 17:30 stával, já jsem do školy na trénink, vracel jsem se v 19:00 a takhle 4 roky. Střední školy prostě. Tak já ti popřeju, ať se to tobě jako trenérovi, tvým svěřencům daří. Zároveň ti popřeju hodně gólů z Real Top Praha, protože taky rádi vyhráváme samozřejmě. A budu se těšit, že se zase brzo rychle potkáme na hřišti. Děkuji, Míro, za pozvání. Můj dnešní host Roman Bednář. Děkuji. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.